Vítejte v Praze. Vítá vás EA Sports NHL 2007. Tady je Robert Záruba spolu s Petrem Vichnerem. Za malý moment začne divoký zápas mezi Českou republikou a Ruskem. Dnešní zápas rozhodne zejména nasazení. Pokud se tomuhle týmu bude dařit šikovně nahazovat a důsledně forčekovat, mohou tím vykompenzovat lepší hokejové dovednosti svého rivala. Dá se říct, že nejlepší obranou dnes bude útok. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Rusko. To je offside. Bude se vazovat. Vazování pro Krejčího. Krejčí a vede puk do útočného pásma. Neustál to. Tým Ruska jede s píkem. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za podražení. Tým Ruska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně lidí. Střílí na bránu, Češi mají puk. Krejčí se dostává do postavení mimo hru. Někdy se stává, že nováčci se propracují do ligy a pak mají dojem, že už dál nemusí pracovat, ale o tomhle klukovi to neplatí. To ne, je to poctivý hráč a dobře mu to myslí. Je volný, rychle střílí. Pálí zvoje a drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Potom zůstává na hole Krejčího. Tvrdě střílí z přihrávky. Stojí sám před brankou. Přihrávka zachycena. 2-1. Vystihl přihrávku. 1-1. Už se blíží k bance. Tvrdě napálil puk. Tým Ruska sebral puk. Tým Ruska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Tým České republiky s pukem. Rozhodčí bude vyučovat. Střílí puk z místa vedle brány. Další zákrok bude vyloučen za nedovolené bránění. Tým České republiky se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale jasné, že se dostáváme k další. První přesilovka je formace, který stíhal tuto přesilu. A tohle taky chytil. Tvrdě střílí. Krejčí. Malkin. Golman vyjel a bude rozehrávat. Nedokázal přihrát spoluhráči. Krejčí, chlapci, vcelil puk. Máme tu offside. Dá chvíli zabrat, než se z té rány zpamatuje. Tým České republiky má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Skóruje první gól zápasu, 1-0. Roberto, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Vyhrává Česko. Posadil svižnou ránu. A puk přistál na brance, takže hra se přerušuje. Akce opět začíná. Vazování vyhrává Rusko. Vrací se za svou branku. Ještě to skytal.
rychle pálí. Byla zastavena před brankou. Puku se zmocňuje Ruska. Tady je Ilja Kovalčuk, který stále čeká. Skvělý postřeh a jeho tým je díky tomu stále ve vedení. 2-1. Cílí tvrdě z místa před brankou. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vší silou nabral puk. Cílí zápěstím. Cílí puk na bránu. Zachytá hlavce. 2-1. Vyprošel a první třetina je za námi s gólovým stavem 1-0. Sudí dává signál pro vhazování. Cílí puk na bránu. Tuhle střelu musel chytit, aby neprohrávali o dva góly krátce po začátku druhé třetiny. Cílí puk na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Jsme připraveni na vhazování. Přes střed. Za brankou. Cílí puk. Zblokovaná. Obrana blokuje střel před brankou. Pech. Rusko má puk. 2-1. Vystřelil puk. Obral soupeře o puk. Postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vhazování pro Balkina. Vystřelil puk v bodu pro vhazování. Vstřela zápěstím. Tým Ruska, cipne puk, otočka kolem brány, další střela. Vystihl přihrávku. Kotouč je za čarou a rozhodčí ukazuje icing. A máme tu vhazování. Vhazování vyhrává ruské mužstvo. Pálí z voleje. Pod kontrolou českých hráčů. Zachytil puk. Dostávají se do postavení mimo hru. Připravují se na vhazování. Vhazování vyhrává Česko. Bude se vhazovat. Pitano. Tvrdě střílí z přihrávky. Přerušuje kombinace soupeře. Další nám. Je tam gól. Uprostřed druhé třetiny vyrovnáno. Ten puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Zápas je v polovině a máme vyrovnaný stav. Ledová plocha už je v dost špatném stavu a začíná být těžší dobře ovládat puk. Bude za chvíli ve hře. Což je opět vyhráli vazování.
střílí puk z místa vedle brány. Tým České republiky má puk. Střílí prudký puk. Zablokované střela. Další pokus a blokuje střelu. Perfektní práce. 2-1. Pálí tvrdou střelu. Čísla 16. 2-1. Pálí z voleje. Krejčí. Opět střílí. Krána jako zděla. Se opět začíná. Vhazování vyhrává Česko. Střílí puk z bodu pro vhazování. Puk získává Česka. Zkouší se obkotit kolem brány. Golman drží kotouč. Hráči se sjíždějí na vhazování. Je naražený na mantinel. Tvrdě střílí střihrávky. Opět chytá. A puk dostal Kovalčuka. Stojí sám před brankou. Rychlá střela z místa před brankou. Takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Malkin získal puk. Tým České republiky má kotouč. Střílí puk na bránu. Předávka zachycena. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Sudí dává signál pro vhazování. Poslední minuta hry ve druhé třetině. Dává tvrdou střelu. Získává Česka. A máme tu offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Češi opět vyhráli vhazování. Vystřelil! Druhá třetina je za námi, před námi přestávka. Aktuální stav nerozhodný. 1-1. Jsme připraveni na vhazování. Češi opět vyhráli vhazování. Odvádí kanonádu! Rusové mají kotou. 2-1. Češi se zmocňují puku. Ostrá rána. Obránce zastavil střelu. Krejčí. Střílí puk na bránu. Kotouč má Česka. Brankář drží puk moc dlouho. A máme tu vhazování. Potom zůstává na Holibecha. Vší silou posílá pod na branku z místa vedle brány. Připravují se na vazování. Vsadil svižnou ránu. Bude se vhazovat. Získává puk pod kontrolu. Tuhle střelu také chytil. Trenér Chlap dává nejlepší body Čechy v lize. Právě jste viděli jeden z nich. Střílí puk na bránu. Rozhodčí je připraven hodit puk. Střílí puk na bránu. Zachytá střelu. Opět chytá. Prvý zákrok. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem. A tenhle hráč to opravdu umí. Akce opět začíná. Offside. Bude za chvíli ve hře. Gavrilov přebírá volný kotouč. Bolin. 2-1. Dělovka. Ruska. Má kotouč.
Hronek. Jeden na jednoho. Pálí ze všech sil. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování pro Malkina. Sudí dává signál pro vhazování. Cílí gól Otič. To je opravdový pelin. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Jsou ve vedení, ale ještě by potřebovali dát jeden gól jako pojistku. Ale museli se o něj pokusit tak, aby přitom nezanedbali obranu. Pálí z vole a je to gol! Druhý tokrátkem, co se nechvalila v tom kontře. Roberte, po takové přihrávce je gol prakticky zaručená věc. Vedou o dva góly a zbývá zhruba polovina třetiny. Dohnat tenhle náskok se právě stalo 10x těžší. Jeden na jednoho. Zastavil přihrávku. Celku. Ve středu. Střílí! Střela zastavila před rankou. Jeden na jednoho. Střelil puk. Udržel puk moc dlouho. Jsme připraveni na vazování. Dva na jednoho. Střelil puk. Skvělý gól! Cílí puk na bránu. Češi mají puk. Cílí puk na bránu. Tým Ruska má puk pod kontrolou. Nezvládl přihrávku. Tým Ruska si drží puk. Rychlá. Potom získává Ruska. Dostav. I se do postavení pomohl. Máme tu hazování. Hazování vyhrává ruské mužstvo. Zachytil puk. Cílí puk na bránu. Puk má Krejčího. Blížíme se k závěru utkání a napětí stoupá. Jsou po celém zápasu jistě unavení a ledová plocha je už hodně špatná. To nejsou nejlepší podmínky na zvrat. A další střela. Nechal si puk pro sebe. Připravují se na vazování. Vystřelil puk. A kotouč má. Ruska. Znovu rána od... Puk si bere. Česká. Cílí ze všech sil. Tým České republiky se zmocňuje kotouče. Krejčí zavinil offside. Bude se vhazovat. Vsadil si
málem bylo po zápasu. Skvělá práce brankáře, udržela skóre vyrovnané. Zachycení přihrávky. Rozhodčí je připraven hodit puk. Znovu vyhrávají pozvání Češi. Vystřelil z místa před brankou. Čísla 16. Stojí sám před brankou. 2-1. Vystřelil. Ovečkin cvrhá po volném puku. Přihrává puk dál. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen. Za hru vysokou holí. Akce opět začíná. Hlasování skončilo úspěchem pro Palkina. Ani jedna strana se v základní hrací době nestala vítězem, takže budeme prodlužovat. Hlasování vyhrává Česko. 2-1. Vystřelil z voleje. Krejčí. Na puk se vrhl Krejčího. Další zákrok. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává ruské mužstvo. Tým Ruska se dostává ke kotouči. Navažený na mantinel. 1-1. Střílí puk na bránu. Byl složen v zemi. Tým Ruska má puk. 1-1. Naposledy hlásí Robert Záruba a Petr Vichnar. Přejeme vám hezký zbytek večera. Naschledanou.